Popelka českého MMA s přezdívkou Ronda proti roztomilé, tiché dívce, která je známá jako Silent Killer. Toto je zápas, v ktorom sa stretnú skúsenosti a sila. Strach a brutálny rešpekt znie, že idem teraz neviem, kým takto má. To vôbec. Mám dosť cenný skalpe, bych řekla, a věřím, že si mi to povede na potretí. Zatímco jedna šokovala svět svými triumfy nad Pudilovou a Šormovou, asi málo kdo čakal, že mladá nenápadná Tereza sa prebojuje až do finále České strany pyramidy. Tak kdo by to bol čekal, že Tereza bude dát takhle naháže Lucii Pudilovou, která postupuje do superfinále. Do zápasu, ať jdu vlastně za jakoukoliv soupeřkou, tak se snažím ji nepodcenit a zároveň nepřecenit a věřím, že i teď to mám dobře nastavený. Druhá je potvrzovala to, co o ní už všichni vědí po pouhých dvou zápasech v Octagon výzvě. A to, že je prostě skvělá. Lucia Sabová sa môže hrdiť tým, že má na svojom konte tituly mnohých veľkých organizácií. Bojovala na tých najväčších pódiách a to nám ukazuje aj v každom svojom zápase tu na Slovensku. Takže bol by to brutálny úspech, vyhrať takúto nabitú pyramídu. Dodá mi to určite aj sebavedomie. Že Silent Killer je úplne vo svojom žile. Trápuška znovu tvrdá zadní silné kolena. Loket ze spodu. Sabová je pořády posledných 10 vteřin zápasu. Mala aj výhodu v tom, že nikto ju predtým ako keby z tých superiek nepoznal a nevedeli, že čo od nej čakať. Ja budu opäť tešiť z toho, že som vyšší a mám další rozpätí rukou. Nyní sa proti sobě tyto dve devčatá postaví v boji, ktorý jejich kariéru môže veľmi významne nasmerovať dál. Ktorá sa stane královnou Octagonu Underground? Otázka, ktorú položil Palo, je ta poslední, ktorá zbývá dnes rozluštit. A ako první přijde do Octagonu Tereza Ronda Bleda. Jedna z těch, ktoré bez pochyby vytěžili zatím možné maximum z tohoto projektu. Určite áno, ako slázy. Neznáma amatérka porazila dve najznámejšie mená českého ženského MMA. No a zaslúženie vo finále. Je to finále dvoch mladých, zdravých zápasníc a myslím si, že to bude skvelé vyvrcholenie tohto turnaju aj celého projektu. Očekávam, že to nebude ich poslední přáteláček. Si to žiada ešte pod inými pravidlami to prevetrať. No uvidíme, zatiaľ je Andrejho tým 100%. Prichádza jeho štvrté želiesko v ohni. No a uvidíme, či si pripíšu 100% úspechy. Zatiaľ Malák, Škvor aj Ružička vyhrali svoje zápasy. Teraz je to tu na nás lečne. Já znovu doporučím divákům, aby se během ještě sledování přenosu podívali na své telefony a na naše Insta Stories. Třeba i ke mně na Ondřej Novotný nebo Octagon MMA, kde je stand-down těchto dvou dívek, které si nic nedarovali ani tam. A Lucii Sabovou známe jako tu, která se dívá hodně zle. It's a kind of magic. Lucie Sabová je bez pochyby svým způsobem takový zázrak. A kouzlo, protože je to dívka, která, když si stojíš a bavíš se, tak roztomilejšího člověka těžko, aby si hledal. A pak se lusknutím prstů něco přepne a Lucie Sabová na hodí pohled, pod kterým si určitě nepřeješ, aby si byl ten, co jí neštval. No a potom nahodí to svoje tempičko v klietke a... Je to dívka, která nám vstoupila do životů v rámci Octagon výzvy. Už bezmála rok čeká na to finále. Já jsem si bezmála rok předtím vybral k tomu, že
ji vezmeme do MMA a že z ní uděláme to, čím ona určitě sama chce být, a to je známou bojovnicí, která si může sáhat na své sny. Ale tak samé, nebo to samé je to s Terezou Bledou, která teď, vy to nevidíte, ale chodí v kleci ze strany na stranu a hypnotizuje svým pohledem doslova Lucii Sabovou. Nespustí z ní oči ani na vteřinu. Trošku mi to připomíná, tak to chodil aj Carlos, keď išiel za Tylom. Áno. Čeká nás minuta a půl. Nemyslím si. Pojďme na to, velké finále je tady. Pozdraví se ty dvě? Ne. Sabová proběhla kolem Bledé. Tohle bude masakr. To jsou ženské. No a máme to tu Lucia Sabová, Tereza Bledá. Dve mladé zápasničky, ktoré si rozhodne nič nebudú darovať. Dve finalistky a nás čaká absolútne vyvrcholenie projektu Underground. Aj pyramídy v finále ženského československého súboja. Dámy a pánové, toto je hlavní zápas nejen celého večera, ale také celé série turnajů Octagon Underground. Vaším rozhodčím v tomto zápase bude Pablo Picante Touš. Od 16. května hledáme hlavní zápas a dnes večer tady v Bobby Centru ve vyprodané aréně, kde je více než 1000 fanoušků a doma u televizních obrazovek více než 100 000 lidí budou sledovat tento finálový zápas, který vstoupí do dějin mimo jiné tím, že je to první hlavní ženský zápas velkého turnaje jakékoliv evropské organizace. Je před námi velké superfinále a proto všichni společně jedeme! Pojďme si představit obě ženy dnešního finále. Modrý roh, 18 let, 175 cm, 60,85 kg na váze. Reinders MMA tým pod trenérem André Reindersem. Mezi amatérkami 6 zápasů, 6 vítězství, 4 KO. V boxu pak také 100% bilance a mistryně České republiky boxu. Za Česko v modrém rohu, Popelka českého MMA. Tereza Ronda Bledá! Červený roh, 22 let, 170 cm, 60,8 kg na váze. Hanuman Gym Bratislava pod trenéry Ferostarým a Tomášem Madurem. V thajském boxu neporažená, 12 vítězství, 6 KO. V MMA neporažená, 2 zápasy, 2 vítězství. Slovenská šampionka v thaiboxu, za Slovensko v červeném rohu. Finalistka 4. série Octagon Výzva. Lucia Silent Killer Sabová! Dámy, hlavní zápas, 3 kola po 3 minutách, pánové ho znáte, bojte čistě, bojte aktivně. Pozdravte se na svých rohů. Jak říkal Matouš Kohout, asi to tak mělo být. Tohle je skutečný hlavní zápas superfinále. A začínáme hezky od podlahy. Tajský klinč je to, co by Sabové mělo vyhovovat. No asi tam snaží robit stále priestor na tě kolena. A výborný underhook, který chce vytočit Bledu. Tá zatiaľ vyzerá, že... Hlavne prvý takedown.
Luce Sabové, odmítnutý takedown. A ještě se vracela do té kombinace. Další low kick Sabové a další kop. Hledá ty kopy, nemůže podceňovat, protože by mohla přijít do přední nohu, která jakmile jí přestane sloužit, tak v podstatě nebude moc nastoupit do takedownu. A máme tu zase situaci, která už byla na začátku. Lucia se zase nechala nalákat do toho dávat ty kolena a Bleda to opět využívá a strhávají na zem. Tentokrát nebyl takedown uznaný, ale tři signifikantné údery jsou tam. No je to souboj taktiky, samozřejmě necháš tam spoustu sil v těch takedownech. A Bleda teď inkasuje boxerské údery. Pokus o loket a další pokus o takedown. Tohle bude dotažený, i díky tomu zachycení se platila. Tam je to automatika, už jako to vzpomínali rozhodcovia. Tak ta zadná tam prošla. Hodně tvrdší údery v posoji. Zavírá lukíkem, teď se trefila dobře i Bleda. Tvrdý klin z obi dvou stran. Možná se snaží presadit si to svoje. Další tvrdý low kick na tu přední nohu. Sabová jednoznačně jde, myslím si, po té přední noze. Další low kick. A další dobrá zadní od Sabová. Pět vteřin. Oho, tvrdý zadní úder od Bledé a je tady konec kola, který končí low kickem. No a máme za sebou velmi zaujímavé kolo. Bleda určitě lepší a napletivé. Dala jeden takedown, dva, které se nepočítali. Lucia prešnější na rukách. V podstatě asi to, co jsme od toho očekávali. No ale každopádně fyzicky velmi náročný zápas pre obě. Jsem zvedavý, která bude viac vyčerpaná do toho druhého kola. Tady je jeden z těch takedownů. Dobré odmítnutí. A Sabová šla hned po tom kopu, tady se na chvíli zachytila a tak to správně. Pavel to už uznal jako dotažený takedown, byť se tam Sabová kroutila. Skvělý zápas, to už budou vidět včasná do druhého kola. Okamžitě jsme otevřeli zájemným roundkickem. Ta byla pěkná, předná od Bledej. No, začíná válka úplná. Dívčí válka se všušuje. A tohle bude takedown. Pěkně to tam preplatovala Bleda, dotáhla Sabovu na chrbát a připísala si první takedown v druhém kole. Teď zasahuje lépe rukama než v prvním kole. Sabová se soustředí na ten lopu. Tam padla. A hned potom round kick. Myslím, že Tereza po té první minutě vypadá unavenější, navíc teď Sabová znovu kontrola dobře před ním a tvrdé zadním úderem. Tvrdá zadní. A další. Bleda tvrdě inkasovala, teď jí spadly hodně ruce. Sabová se žene dopředu a to je to, co ty si říkal, takže její šílené tempo. Tereza se hodně vyčerpává těmi takedowny. A mám pocit, že je to ona, kdo
A problém teď trošičku s těmi silami, by se snaží o ten takedown, znovu tam zůstává hodně dlouho. Rve to single leg, Sabová i teď tečkuje ještě pod rukou. Rozhodně tento styl vede hodně, hodně kondičně náročný. Veľmi sa tam zatavila teraz v tom klinči. Zatiaľ nedotiahla ten takedown. Sabovaj tam dáva jeden úder za druhý. Nakonec si teda posouvá nikoli v takedownu, ale těm třem signifikantním úderům, ale inkasovala jich tam šest minimálně v tom klinči. Další low kick a ta noha už začíná bolet. Už tam začíná k té noze padat levá ruka. A další loky, teď dobrá zadní. Sabová lehce otřesená. Pro Terezu by daleko více svědčilo, kdyby dávala více v kombinaci. Oh. Tak už je to opravdu válka naprosto se vším všudy. 10 vteřin. Sabová se ještě nutí. Dobrá puška. Přední zadní, která zavírá kolo, které by z mého pohledu měla jasně získat Lucie Sabová. No, jsem velmi zvědavý, jak to bude rozhodovat. Zase se odohral to jisté. Sabová oveľa presnější a tvrdší v postoji. Kleda dominovala na tom pletivu, aj keď sa tam sami zdá, že hrozne už zatavuje. Následne, keď ich rozhodca oddelí, v podstate len tak pochoduje s rukami dolu. Na vidíme z povolených záberoch pekné údery, ktoré zasiahla Luciu Sabovú, ale tá je to hneď vracala na pokus o takedown. Protažená zadní. Další. Bledá inkasovala těžší údery. A především Sabová mi přijde jednoznačně teď fyzicky nahoře. Uvidíme, jak Tereza Bledá. Měla velmi dobrý nástup, ale po první minutě už to bylo dost na jednu branku. Tady byl její dobrý úder. Sabová se vrhá po Bledé. A Bledá znovu na pletivu, kde ztrácí spoustu sil. Sabová tam zkouší dávat údery, dokonce škrcení. No, to gilotina. Ale ne, tohle rozhodně Bledá nezdá. Sabová k tomu dává ještě koleno. Další koleno. Bledá tam nechává tu hlavu. Se mi zdá, že to tam ale ne, nemá to tam chytěné pod tím krkom. Teraz jsou rovno nad nami, takže dobře to vidíme. Ani centimetr nedává Sabová Bledá. Další tvrdý ranky. Ale neustále se snaží na ně vyvíjat tlak. Rezu Bledu dostal hrozně veľa sil na tom pletive. Nádherný roundkick znovu od Sabová. Tereza tahá ruce. Málo kdy už je dokáže zvednout na pas. Sabová skupuje to tempo. Tohle je takový takedown vyčerpání. 95 vteřin stále zbývá. Hodně dlouhá ještě cesta. A Sabová stále jde dopredu, stále se snaží vyvíjat tlak. Vynikající puška. Tvrdá zadní. A znovu jediná šance pro Bledou se zdá být v tomhletom kole. Ty pokusy o takedown, ale Sabová už je relativně bez problémů odmítá. A navíc je aktivnější na tom pletivu. A už Bleda tam spojila tě ruky a dokáže. Ale opět to stálo strašně veľa sil. Tereza se začíná trošku motat, zbývá poslední minuta. Oh, další těžká kombinace, tvrdá prava. Bledá se teď skání, Sabová tohle čeká. Bere si Bledou na pletivu.
Další koleno, 20 vteřin do konce. Sabová se snaží být aktivná, ale myslím, že by bylo lepší, kdyby se od toho pletiva odstrčila. Zase tam má chytěný ten krk. Boku, sosadni si. Tohle nemůže, tohle Sabová nemůže. 10 vteřin. Další. Fantastický zápas. Krásný. Ale otázka je, jestli vítězný. Tereza Bledá nám chce něco říct, ale možná i čeká čtvrté kolo. Uvidíme. No, sám jsem velmi zvedavý, jako to rozhodnou rozhodcovia. Čo sa týka presnosti, tvrdosti úderov, tam je to asi jasné, tam absolútne dominovala Lucia Sabová. A otázne, do akej miery tie takedowny, ktoré zaručovali len signifikantnosť úderov, zabodovali u bodových rozhodcov. No, uvidíme, ako to videli. Necháme sa prekvapiť a uvidíme, či pôjdeme do extra kola, alebo sa rozhodlo po troch kolách v tomto zápase. Dámy a pánové, pojďme se podívat, jak viděli výsledek bodový rozhodčí. 30-29. Bledá. 29-28. Sabová. A 29-28. Nejtěsnějším možným poměrem. 2-1 na body vítězí. A královnou undergroundu se stává Tereza Bledá! Tak Popelko, tři oříšky nemáme, ale v každém případě tuhle tu cenu ano. Čtyři zápasy jsme pro tebe měli místo tří oříšků, tak jak ty sama si viděla tenhle ten poslední superfinálový zápas? Teď jsem si byla dost jistá, že Lucie z tohoto určitě půjde naplno a že to nebudu mít jednoduchý. Zároveň jsem ale nechtěla jenom vreslit, protože na to určitě pilovala škrcení a všechno, a všichni víme, jak vypadal první zápas. Takže jsme makali na postoji a doufám, že jsme tam nějaký ten kruček upředu udělali. Cítila jsi se po třetím kole jako vítězka? Trenér mi vlastně říkal, že jsem vyhrála. Doufala jsem v to taky. Tak jsem si nechtěla to třetí na nic naběhnout. A když už jsem věděla, že je konec, tak jsem šla odpletívala a chtěla ještě urvat nějaký bod. OK, já to ti děkuju moc, byla to fantastická jízda. Myslím, že jsi momentálně porazila v undergroundu prostě tři nejlepší dívky, které tady jsou, jak v Čechách, tak na Slovensku. A budeme se jen a jen těšit na to, že tě uvidíme dál a teď už snad konečně v zápase profesionálním podle pravidel MMA. To doufám taky, už se nemůžu dočkat na zem, už mi to chybí. Vidím, že jsi vyčerpaná, ale gratuluju moc. Královna undergroundu, Tereza Ronda Bledá. Ještě bych chtěla strašně moc poděkovat vlastně mýmu týmu, který mě po každém zápase zotavil, že jsem mohla znovu nastoupit, i když jsem si myslela obzvlášť na tenhle, že prostě nenastoupit, že to budu muset na poslední chvíli odvolat. A nestalo se, mám skvělý tým, starají se o mě. Hlavně přítel je se mnou vždycky a všude podporuje mě. Taky vlastně sponzoři, který mě zásobují, jako je FitPro, můj nejdlouhodobější, Fitco Spirit, CBD oleje a třeba ještě nějaký přibědou. Určitě jo. Ještě něco?
Jenom, že chci opravdu hodně poděkovat, protože mi tu cestu opravdu usnadňují a vůbec bych nebyla tam, kde jsem teďkon. Děkujeme moc. Ještě jednou Tereza Ronda Bledá užij si své vítězství. Děkujeme moc, Lucie, s úsměvem, ale hodně zklamaná. Jak jsi to cítila ty po těch třech kolech? Tak ne, ale jsem se nahádzat a to rozhodlo prostě. Cítila jsem, že v závěre, že už mala méně energie jako já, ale nepodarilo se to ukončit. Nepodarilo se to ukončit, no, nedá se nic dělat. V čem byla lepší podle tebe, Tereza? No, jednoducho v těch takedownů, že prostě musím to víc trénovat a tam byla ta chyba. Ale já se to natrénujem a budem zase o krok vpřed. Určitě si to natrénuješ, my se těšíme na to neustále odkládané finále, které přijde, věříme pevně, že na potřetí už 5. září, kde budeš se Sandrou Maškovat bojovat o to vítězství v Octagon výzvě. Děkujeme moc, ještě ti dám prostor, jestli chceš poděkovat nějakým sponzorům, partnerům, kohokoliv. Já bych se chtěla poděkovat všem lidem, kteří mě podporují a drželi mi palce a do dalšího zápasu dám určitě víc. A budem se snažit získat pro vás vítězstvo. Děkujem vám. My děkujeme tomu, tobě byla to krásná jízda. Děkujeme moc. Silent Killer, Lucie Sabová. Carlos Terminator Vémola je zpátky. A proti němu Václav Baba Jaga Mikulášek. To ani není zápasník, to je frajer, vole, který se párkrát porval někde na diskotéce a hraje si na zápasníka, rozumíš? To je konec tohleto. Myslím, že mu chybí trošku té pokory, jako aby držel hubu, když prostě 4 měsíce zpátky lízal podlahu po tu aréně. Po treštolku na sociálních sítích se postaví tváří v tvář v kleci. Praha, O2 Univerzum. Sobota 26. září. Lístky v síti Ticketmaster.